Kasárna Karlín zůstávají zavřená. Kulturně společenské centrum, které léta fungovalo v rozporu s územním plánem a v místech bez kolaudace, muselo z rozhodnutí stavebního úřadu Prahy 8 přerušit provoz začátkem června. Kdy se znovu otevře a co za jeho problémy stojí? Hostem DVTV je pražský radní pro majetek, transparentnost a legislativu Adam Zábranský z České pirátské strany. Dobrý den. Dobrý den. Nestalo se před pár týdny jen to, co se mělo stát už dávno? My jsme se obávali, že tento moment může nastat. Ostatně už v březnu letošního roku stavební úřad Prahy 8 zaslal výzvu k ukončení činnosti. Zároveň jsme ale doufali, že přečkáme jakési mezitimní období, než se podaří schválit změnu územního plánu, kdy poté by bylo jasnější, že ta činnost, která v kasárnách probíhala, tam probíhat může. Ptala jsem se na to, jestli se to, co se stalo, nemělo stát už dávno. Jak je možné, že v centru Prahy dlouhé roky funguje prostor, jehož činnost je v rozporu s územním plánem a v jehož areálu tedy vznikají neskolaudované stavby, které využívá široká veřejnost? Já jsem rád, že tento krok nenastal dříve. Ten provoz tam probíhá už nějakých 7 let. Je potřeba říci, že nejdříve to bylo pod ministerstvem spravedlnosti, následně to převzal Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových a Praha ten celý areál získala vlastně až v lednu letošního roku. Takže ten provoz, který tam byl dlouhodobě, tak ano, dneska vidíme, že nebylo to asi v souladu úplně se vším. Na druhou stranu byl ten provoz podle mě veřejně prospěšný. Ostatně je to vidět i teď na té petici, kterou podepsalo přes 20 000 Pražanů, kteří si přejí zachování toho provozu. Tomu nerozumím, když jde o prostor, který funguje pro lidi, přece i tak není možné, aby obcházel zákony a předpisy. A minimálně v posledních pár měsíců je to především vaše odpovědnost. Tak my jsme vlastně převzali majetek, včetně tedy výpůjční smlouvy s provozovatelem, který tam působil už 7 let, když to bylo pod státem. To za prvé, za druhé, co se týče toho souladu s územním plánem, tak Institut plánování a rozvoje ve svém stanovisku říká, že i ten současný provoz je v souladu s územním plánem a vlastně ta změna, která se řeší už 3 roky, ta změna územního plánu, tak se neřeší primárně pro zachování toho současného provozu, ale pro budoucí revitalizaci celého toho areálu. V ploše je ten areál podle územního plánu pro bezpečnost a armádu, nikoli pro kulturně společenské centrum. To místo fungovalo v rozporu s územním plánem. No, územní plán má nějaké hlavní využití, přípustné využití a podmíněné přípustné využití. Institut plánování a rozvoje říká, že to současné využití je v souladu s tím podmíněné přípustným využitím, ale zároveň je tedy potřeba říci, že to hlavní slovo v tom procesu kolaudace stavby má odbor územního rozvoje magistrátu, který má tedy jiný názor. Nicméně já jsem rád vlastně za to, že ten provozovatel, ten areál, který byl předtím dlouhodobě prázdný, takže oživil takovým způsobem, že se to stalo oblíbeným místem setkávání. Tomu rozumím, pane radní. Takže vaše slovo, podle vás ten areál byl v souladu s územním plánem? Já nejsem odborník na územní plán, ani to nemám v gesci. Institut plánování a rozvoje říká, že se to vejde do toho podmíněně přípustného využití podle územního plánu. Odbor územního rozvoje si myslí něco jiného. Ale to klíčové je tady to, že ty stavby nebyly povoleny, což je objektivní realita. Provozovatel to vysvětluje tak, že sice ve smlouvě, kterou měl se státem, tak tam byl i soupis stavebních prací a úprav těch prostor, které měl ten uživatel udělat a taky je udělal, ale dle toho provozovatele stát nebyl příliš součinný právě v tom povolení těch staveb, takže to se to prostě neřešil a řešil to až tento rok, kdy my za Prahu jsme chtěli tam ten provoz udržet, takže jsme tu součinnost poskytovali. Takže znovu, od ledna je objekt v majetku hlavního města a směna se státem byla ohlášena už před 2 lety a ještě déle. To je potřeba říci. Tedy mají kasárna Karlín problémy s úřady. Přesto letos v lednu Pražská rada schválila, že kulturní provoz v kasárnách zůstane zachován. A já se vás znovu ptám, jak je to možné? No, je to možné, protože my už 3 roky připravujeme změnu územního plánu, tak aby jsme mohli do budoucna i konvertovat celý ten areál a ten kulturně společenský provoz, který tam probíhal do nedávné doby, tak považujeme za veřejně prospěšný, takže jsme ho tam chtěli udržet. Takže zákony a pravidla v Praze platí jen pro někoho? Kdyby takto uvažoval každý, že je to obecně prospěšné, tak můžeme obcházet pravidla, jak by to asi v Praze vypadalo? Není to tak, my naprosto respektujeme ty zákony, proto když stavební úřad vydal ten zákaz užívání, tak provozovatel přestal tu stavbu užívat.
ten areál a my jsme mu taky oznámili, že to tak musí udělat a poslechnout příkaz stavebního úřadu. Pane radní, stavební úřad pro Prahu 8 vedl poslední 3 roky řízení s provozovateli areálu a vyzývali tedy k nápravě a k uvedení provozu do souladu s předpisy. To se očividně nestalo a tak musel rozhodnout tak, jak rozhodla. Je potřeba to respektovat, což se děje. Ano. Vy jste se za to ale ve svém vyjádření, které jsme četli na sociálních sítích, divně omlouval a psal, že jste nic takového neiniciovali a velmi vás to mrzí. Proč jste tedy prostě jako majitelé objektu netlačili na ty provozovatele, aby ty věci napravili? My jsme taky tlačili, proto už ten provozovatel několik posledních měsíců připravuje podklady pro dodatečné povolení těch staveb. Tu žádost si podal někdy před pár týdny a taky jsme na ně tlačili, aby si to nechal dodatečně povolit. Mimo jiné, protože já od počátku jsem chtěl po té, co Praha ten areál převezme, tak aby ta výpůjční smlouva, která byla se státem nějakých 7 let, tak aby se co nejdříve překlopila na nájemní smlouvu, aby ten provozovatel začal za užívání těch prostor platit. Nicméně tam jsme narazili právě na to, že ty stavby nebyly skoloudované a proto jsme s ním řešili, aby si je nechal skoloudovat. Takže je pravda to, na co poukazuje Česko bez hluku, že provozovatel hlavnímu městu tedy neplatí nájem, poslední 3 roky neplatil poplatky ze vstupného, za to jsou směrem k němu štědře otevřená dotační pravidla. Popisuju ten stav správně. Vy zmiňujete poslední 3 roky, ale já zopakuji, že Praha má ty majetky teprve od ledna letošního roku. Pár měsíců to zkrátka je. Takže předtím to byla zodpovědnost státu, ze kterého to 7 let fungovalo. Stát taky si musel být vědom všech povinností, které má jako vlastník, a ten provoz tam byl funkční. Co se týče těch posledních měsíců, tak jak jsem zmiňoval, my jsme chtěli co nejdříve překlopit tu smlouvu na nájemní, aby provozovatel začal platit. Zároveň už se blíží ten moment, kdy schválíme změnu územního plánu a bude možné jako naprosto se vší parádou znovu otevřít ten areál. Ale zároveň, jak jsem zmínil, tak třeba podle toho Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, což je naše odborná organizace, která řeší územní plánování, tak podle nich i ten stávající provoz se vejde do toho podmíněně přípustného využití podle územního plánu, akorát státní správa to vidí jinak, ano, což se ukázalo naplno teď. Vy jste radní pro majetek, je potřeba říci, že vy jste přímo odpovědný za správu majetku hlavního města. A ta nemovitost je tedy v městském nájmu, takže opravdu by se to samozřejmě dalo řešit tou soukromoprávní cestou, revizí, změnou smlouvy. Vy jste ji tedy chtěli změnit tak, aby to pražské centrum, aby ten provozovatel taky odváděl a dával nějaký přínos tomu městu. No, ten přínos určitě dává dlouhodobě. Myslím, ale i finanční. Ano. Chtěl jsem, aby začal platit nájem, ale tam se ukázalo jako překážka, že ty stavby nejsou povolené, proto ten provozovatel poslední měsíce řešil přípravu podkladu pro dodatečné povolení, protože dle jeho slov stát nebyl dostatečně součinný v té komunikaci se stavebním úřadem a až ve chvíli, kdy to přišlo na město, tak my jsme tu součinnost začali poskytovat, aby si to tam dodatečně nechal povolit ty stavby. A na provozovatele jste tedy tlačil, lidově řečeno, aby ty věci dal do pořádku? On to chtěl udělat sám, to nebylo potřeba vyvíjet žádný tlak. Ten provozovatel chtěl ty kroky, které vlastně dělal v posledních měsících, dělat ještě ve chvíli, kdy tu nemovitost vlastnil stát, akorát stát nechtěl řešit nějaké stavební povolení a měli prostě v příloze smlouvy napsané ty stavební práce, které se tam měly stát a taky se staly, ale to bylo vše, co ten stát řešil.